Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou P, prázdný kruh a pustíme se do prvního cvičení. Už slyším, jak mi říkáte, zadání je jednoduché. Ano, je to tak. Opakuj, pojďte opakovat po mně básničku k písmenu P. Jste připraveni? Výborně. Tak jdeme na to. Petr má půl pomeranče. Pepa zase hrušku. Pavla ráda svačí rajče. Má i pro Petrušku. Výborně, výborně. Fajn, tak básničku jsme poprvé zopakovali a nyní jdeme nové písmeno v té básničce vyhledávat. Tak říkejte stop, když na ně narazíme. Začínáme na prvním řádku. Takže Petr, jo, jo, tady je, hnedka na začátku. Petr má půl, další stopka, děkuju. Půl pomeranče. A dál už nic. Jdeme na druhý řádek. Pepa, jo. Pepa, tady jsou dokonce dvě P. Zase hrušku, už dál nic. Třetí řádek. Pavla. Ráda, uh -huh, svačí, rajče. Uh -huh, dobře, tak tady jenom jedno má i pro, děkuji za stopku, Petrušku, jo, tady další. Fajn, kolik jich je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pl. To je hodně v jedné básničce. Tak ještě jednou si zopakujeme tu básničku. Tak zase po mně. Jdeme na to. Petr má půl pomeranče. Pepa zase hrušku. Pavla ráda svačí rajče. Má i pro Petrušku. Děkuji. Tak já si myslím, že už si budete básničku skoro pamatovat. Dával jsem do kroužku obrázky, podle kterých by se vám to mohlo podařit. Jdeme na další stránku. Tak a teďka jenom podle obrázku. Takže nejdříve společně. Jdeme na to. 3, čtyři. Petr má půl pomeranče. Pepa zase hrušku. Pavla Ráda Svačí Rajče má i pro Petrušku. Výborně. Tak nyní to zkuste sami. Přerušte video a podle obrázku zkuste sami říci tuto básničku. Držím vám palce. Výborně, zvládli, takže já to po vás ještě jednou zopakuji. Petr má půl pomeranče, Pepa zase hrušku, Pavla ráda svačí rajče, má i pro Petrušku. Výborně, naučili jsme se další básničku.